Naším hostem je zpěvák Jan Kopečný. Hezký dobrý den. Hezký dobrý den všem. Slyšeli jsme píseň, napiš píseň? Napsat píseň, Napsat ano, píseň. ano, ano, ano. Ale teď v současné době nezměnili jste repertoár, nevyměnili už za vánoční? <laughs> Dá se říct, že ano, protože máme zrovna takovou novinku. Včera jsme vydávali náš nový single, která se jmenuje Vánoční. Nicméně to je vlastně naše prvotina, my jsme nikdy vánoční písničky nedělali. Takže tentokrát jsme se rozhodli, že už by to jako chtělo něco, konečně na ty Vánoce. A já můžu prozradit jednu takovou věc, že my jsme se na to připravovali třeba Několik měsíců v uvozovkách. Už v létě jsme už začali. V létě jsme začali s než... No, ale my jsme, dá se říct, měli dříve natočený klip, než jsme měli hotovou muziku ve finále, protože než přešli samozřejmě uh, uh, dolazování jak hudby, aranže uh, nahrání všech nástrojů a ve finále i textu, tak prostě ono se to vleče, vleče a najednou zjistíme, že už je v podstatě prosinec. Že už je prosinec, že už začal advent, hmm, takže hmm. píseň se možná trošku pozděla, ale stihli jste to. Nakonec. <laughs> jo, nakonec ano. Hmm. Vy jste v minulém roce, těsně před Vánoci, vybízel fanoušky v jednom svém rozhovoru, hmm. aby vám radili nebo poradili, co kupují oni za dárky, že byste se jakoby inspiroval. Tak mě zajímá, jak se na tom letos, jestli jste přistoupil k nakupování dárků už trošku zodpovědněji. Uh... Rád bych řekl, že ano, už jsem zodpovědnější, ale bohužel, bohužel pro moje blízké to tak není. Já opravdu ještě nemám jediný dárek. Já jsem ten, který to honí na poslední chvíli. Ovšem, vlastně ve většině případů už mám ten dárek třeba i vymyšlený. Ale ta realizace je věc druhá a občas se mi stává, že právě člověk řekne: Jo, tak teď už bych to mohl objednat, teď už je to v pořádku, teď člověk přijde do toho, řekněme, třeba internetového obchodu a zjistí, že to není skladem. A nebo doba dodání je třeba po Vánocích a podobně. A to už se mi taky stalo, takže narychlo jsem vymýšlel jiné dárky, což je mrzí, ale obávám se, že tenhle rok to nebude jinak. Hmm, jak budete trávit Vánoce? Já určitě pojedu do Jižních Čech, kde, kde, mám rodinu, kam se vždycky vracím a my se opravdu potkáme u toho štědrovečerního stolu, zpívají se ty koledy, je připraven ten stromeček, máme kapra, máme salát, máme to cukrový, takže určitě tradičně tímto způsobem. A chcete se jména po vás, abyste zpíval koledy nebo dostane prostory něco jiný? <laughs> no, a... Je to tak, je to tak. S já ve většině případů vedle mě vždycky stojí brácha a ten je pověstný tím, že si nepamatuje ty texty. Takže má vždycky připravený nějaký telefon pod tím stolem a tam kouká na teda, jak, jak ten text té vánoční kolidy, i když vlastně každý rok zpíváme úplně tu stejnou, tak si to stejně furt nepamatuje. <laughs> Před mnou chvíli jsme slyšeli vaši kapelu Botox. Co byste si přál pro ní? Uh -huh. Uh -huh. Tak Botox, to je taková moje srdeční záležení záležitost vlastně botoxie. je věc, je to takový útěk od nechci říct od reality, ale vlastně z vymanění se z, z toho muzikálu jako takového, protože to je věc, která mě provází už dlouhá dlouhá léta. A člověk tam je vždycky za nějakou roli, za nějakou postavu, zpívá písně skladatelů. A Botox je vlastně něco našeho, kde, kde máme naše texty, naší hudbu a zpíváme to lidem, který chodí jenom na tu kapelu, jenom na, na ty texty, na ty písničky. A je to vlastně úplně jiný druh energie. A já bych mu popsal co nejvíc těch spokojených očí a uší, které chodí na ty naše koncerty a poslouchají naši muziku. Napadá mě, proč vlastně Botox? Kde se ten název vzal? <laughs> ano, ano, uh, tohle je častá otázka. Je to tak, jako je ta kapela kontroverzní a je to ten útěk právě, to vymanění se, uh, tak proto i ten kontroverzní název. Ono samozřejmě k tomu je takový příběh, který většinou říká můj kolega Petě uh, My jsme totiž uh, měli už první koncerty, už byl dokonce natočený klip, první single, který se jmenoval Popelář. A uh, my jsme neměli furt název kapely. A tak už byla zkouška, kdy, kdy se takhle seděl v té zkušebně. a já jsem měl telefon a já jsem si tenkrát založil Instagram poprvé a vůbec jsem nikdy ty sociální sítě moc neřešil a tam jsem si založil Instagram a tak jsem tak jako koukal, jak se fotí ty moje kolegyně a kolegové a a ne, ne, podle mě nic jiného, než kopírovat to, že většina z nich špulila tu jako pusu trošku. A to byla taková asociace, proč, proč botox. Takže my jsme vyšli z těch rtů, uh, ač teda je to mílka, protože do rtů se žádný uh, botox nedává. Ale teď nechci zkomlit to slovo kyselná hyaluronová, snad to říkám dobře. A... Říkám, že jste vzdělá <laughs> no už, už, mi nic jiného nezbývá. <laughs> Jan Pečný je naším dnešním hostem. <laughs> Jan Kopeční je s námi ve studiu Českého rozhlasu. Váš projekt muzikály na ruby slaví úspěchy. Kdo ho vymyslel? Kdo z vás tří? My se o tom tak jako dohadujeme, protože mám pocit, A máte že... jako oficiální verzi? V <laughs> <laughs> podstatě takhle, já s, abych kluky nenaštval, tak řeknu pravdu. Je to tak, že jsem to já. Ne. <laughs> ne <laughs> tak ne. se <sád> neposlouchají. <laughs> Přesně. A, ne, je to tak, že byl to, byla to společná myšlenka, kdy opravdu v době covidu jsme v úvozovkách řečeno seděli na gauči a přemýšleli, co, co dělat. A, a Vznikl takový nápad jak se dostat blíže zase, zase k lidem, protože ta návštěvnost celkově poklesla, což vlastně my to chápeme, my vůbec jako na, na, na diváky, fanoušky ani posluchači vlastně jako nezlobíme, protože je to pochopitelné. myslím si, že tohle v dnešní době řeší, dá se říct, každý. A my jsme prostě chtěli vymyslet něco, co by bylo trošku jiné, než na co byli zvyklí v těch divadlech. A to bylo to, že budeme mít živou kapelu, že uvidí něco, co při, běžně při muzikálu třeba. A nevidí, což je třeba nějaká zábava, jsou to samozřejmě nějaké průpovídky, fóry, jsou to, je to vlastně i taková, řekněme, talk show, kdy my, si, my se bavíme mezi sebou, vyprávíme příběhy, které se staly třeba na konkurzech nebo i při představeních a, a podobně. Ale co je to asi nejhlavnější, proč muzikály na ruby, tak to je to, že my jsme našim kolegyním trošku závěděli ty jejich krásné velké hity. A proto jsme jim je, dá se říct, vzali. A ano, my tři zpíváme, já, Petěrešový, Josef Wagner, zpíváme třeba například Teď královnu jsem já. Ano, tři muži zpívají mimo jiné i rezetry ženské texty nebo písně ženského původu. Jak vypadá dohadování o tom, kdo jaký text bude zpívat? V podstatě dohadování začíná nejdřív tím, jakou píseň budeme vůbec jako interpretovat. Potom, když už se teda povede, jaká to bude píseň, tak pak se dohodeme, kdo bude zpívat, jaký hlas, komu to zrovna bude sedět. A pak teprve přijdu, až ty texty dá na poslední, na poslední uh, uh, fázi uh, vůbec té písně, kterou si vybereme. Ale uh, to ani vlastně není to zásadní, kde my se dohadujeme. My se vlastně dohadujeme neustále, protože uh, tři hlavy, tři názory a uh, občas je to samozřejmě složitý, ale uh, ve finále tím, že ten projekt je tak mladý, my vlastně máme, máme za sebou teprve rok, a už se opravdu povedlo uh, několik kousků. To, že jsme vyprodali divadlo Broadway uh, několikrát třeba i během dnů, to už to je velký úspěch a vlastně producenti vždycky za náma přijdu a říkají, a e, to se stalo jak tohle, když vy jste vlastně ani do reklamy nedávali žádné finance a jenom čistě jenom na, na poput fanoušků se tohle povedlo, tak my jsme si vlastně řekli, proč to neposunout dál a udělali jsme velkou lucernu. Hmm. A ta se opět povedla, opět byla vyprodaná a což v dnešní době tak je taky docela úspěch, ale to nejzásadnější je asi to, že vlastně se toho ještě chytla česká televize, s, s, s to máme samozřejmě velkou radost a teď 10. 12. v 21.20 na ČT1 můžete vidět právě tenhle, ten, tenhle koncert. Se střih tedy koncertů z Lucerny, ano. tuto sobotu. Ano. Tak, Budeme se dívat. Mě ale zajímá, kdo zpívá královnu. Královnou jsem já. Kdo je z vás královna? Je to, tam, tam, jsme se opravdu neschodli a je to tak, že my se střídáme po frázích a když přijde teda ten zásadní referent, tak zpíváme všichni tři najednou. Ale každý, každý teda v jiném hlase, aby, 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 tam ta sazba prostě zazněla, ale, ale ano, všichni tři jsme královny. Gratuluju. Janko Pečný je naším dnešním hostem. V Alex a host je Jan Kopečný. Já ještě se vrátím k muzikálům na ruby. Mm -hmm. Vy jste zmiňoval první dva koncerty, že jste vyprodali možná i více. Broadway, pak to byla Lucerna. Co bude dál? Tam tak Kam My vlastně jsme neměli nějaký přání nebo sen, že bychom se chtěli dostat do arény a podobné věci, i když ten vzestup je teď opravdu celkem rychlý, nebo ta oblíbenost tohle projektu. Nicméně my teď chceme vlastně udělat to, že pojedeme za těma fanouškama. Takže vlastně jsme se rozhodli pro tour a vlastně celý příští rok opravdu pojedeme do všech krajů, kde budeme pořádat tyhle ty koncerty. Už teď si toufám říct, že už tam máme pár desítek, takže z toho máme obrovskou radost. Uh, takže podíváme se i třeba na zámky, na, na hrady, do, do uh, open air uh, uh, krásných prostředí, takže na to se opravdu těšíme. Mm. A co dál? No, my jsme slíbili, že uděláme další CD, protože v Lucerně jsme pokřtili první, která se jmenovala poprvé, tak druhé CD typu si říct, že se bude jmenovat po druhé. <laughs> a tam musí být samozřejmě další, další hitovky, nejenom teď Králůnu jsem já a Mušketýři a, a dalších spousta krásných písní, ale, ale určitě uděláme zase nějaké novinky, jak se říká, na ruby. Hmm. Vy sám máte na svém kontě řadu muzikálů, ve kterých jste účinkoval. Musel jste po každé na konkurs, nebo už jste se tak zavedl, že vám řekli, máme pro tebe roli. Stav se uh, už jsem měl i tu, tu čest si pro roli dojít mimo konkurs, ale, ale ty všechny začátky, vlastně moje největší role všechny byly přes konkurs a asi role, která pro mě byla nejzásadnější, protože v té porotě seděl Karel Gott. Tak to bylo vlastně pro mě něco jako neuvěřitelného. A asi jsem nezažil větší stres a napětí, než když jsem zpíval jeho píseň, teď on tam seděl, vedle něj byla manželka, děti a všichni tak jako na mě koukali a já si zpěl ty písničky. To, to, bylo strašný, strašný, nikomu to nepřeju. <laughs> Nicméně tam se, mi, tam se mi samozřejmě otevřel obzor a cesta, kdy vlastně jsem mohl interpretovat písničky Karla Gota. Spěl mě dodnes a to představení Čas růží je opravdu náročný a tam těch, těch písní mám dohromady asi 21, což znamená, že je to opravdu náročný představení a uh, divácky oblíbený, hmm. takže z toho, z toho máme všichni radost a je to takový odkaz, který si myslím, jen tak neskončí. Ač teda teď v divadle Karlín máme derniéru tohle představení, ale je to z toho důvodu, že, že se plánuje uh, obnovená premiéra, protože pojedeme na Moravu. Hmm. Takže těšíme se do Brna, kde tenhle ten, uh, muzikál zase odstartujeme. Tak tam už se mohou těšit. Měl jste <laughs> potom možnost s mistrem nějak spolupracovat nebo být jeho blízkosti? Potkali jsme se, potkali jsme se na koncertech a, a ano, bylo to neuvěřitelné. A poslední, co si pamatuju, tak to byly jeho narozeniny, kde, kde jsem, kde jsem zpíval s řadou kolegů z branže, s celou řadou, s celou plejádou. A vlastně všichni jsme mu, všichni jsme mu přáli k jeho, k jeho narozeninám. A bylo to neuvěřitelné, bylo tak pozitivní vlastně ten, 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 večer nebo den, on to byl strašně náročný. Já jsem obdivoval, jak to může zvládat vůbec ještě v jeho věku. A s tím, co, čím si procházel. A byl prostě úplně plný energie. Byl tam opravdu až dost do půlnoci. a S každým si povídal, prohodil pár slov a bylo, bylo to skvělý. takže na to, na to vzpomínám. A, a je to taková věc, kterou už asi z myslím, tak nevymažu. Jan Kopeční je s námi ve studiu. Tak to byla premiéra písně Vánoční Jana Kopečného, který je s námi ve vysílání, a kapely Botox. Ano. Vy jste mi říkal, že premiéru Vlastně poprvé jste ji dali na YouTube dnes v 11 hodin, takže o dvě hodiny později ano, ji Český rozhlas region pouští do vysílání. Ano. <laughs> Takový historický moment. Ano, děkujeme. Děkujeme <laughs> moc. Já doufám, že se posluchačům líbila. Uh, bude to pravidlem, že před Vánoci budete vydávat vánoční písničku? Myslím si, že ne. Tady je podle mě jako nejvíc vánočních písní má Janek Ledecký. A tohle prvenství mu rozhodně brát nechceme ani nebudem. A to z jednoho prostého důvodu. My máme rádi, máme rádi festivaly. A na festivalech hrát vánoční písničku <laughs> úplně nejde. A tím, že teď v létě jsme měli možnost být na asi na jednom největším festivalu, což byly hrady, potom vlastně jsme byli i na Colors, na Sázaba Festu. Všude jsme si mohli zahrát ty naše, ty naše písničky, ty naše hitovky. Tak jako Teď si říkáme, že vlastně tudle, ač jí máme rádi, tak si ji tam asi nezahraje. Musela by to být hodně velká recese, ale tohle by si spíš mohli dovolit muzikály na Ruby, a než, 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 teda, než teda Botox. A nezvažují muzikály na Ruby nějakou vlastní tvorbu? Přeci jenom, když tak zapátrám, vzpomenu si na Josefa Wagnera, mm -hmm. tak máte v blízkosti excelentního skladatele po ruce. <laughs> um, um, určitě ne troufám si říct, že, že tohle nebude ta cesta muzikálů na ruby, ale cesta je spíš trošku jiná. Já si troufám, že můžu prozradit. Muzikály na roby určitě nebudou dělat pouze, pouze muzikálovou tvorbu, ale budeme cílit třeba i do filmu, do pohádek a podobně, což vlastně ve finále jsou také muzikály. Spoustu, spoustu filmů vlastně bylo, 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 i na jevišti a v divadle a proto si myslím, že tam bude zase ta cesta, aby jsme ten repertoár měli trošku barevnější. Hmm. Muzikál Muzikály je přeci jenom uh, zpěv, je to Tanec, tedy pohyb, je to herectví. Hmm. Je to pro vás vlastně nejtěžší disciplína potom, když si odskočíte k hraní třeba seriálu nebo ke zpívání? Hmm. Je to snadnější? No, uh, ani ne. Ani ne. Já se cítím být nejvíce zpěvákem a právě třeba v seriálu, uh, v, v kterém hraju, tak je to takže mám pocit, že to je disciplína, v které nejsem stoprocentně jistý. Vlastně je tam pro mě obrovská neznámá v tom, že ač tady v už já nevím kolik let, minimálně deset let hraju muzikály, tak a mám zase u velký role, člověk by si mohl říct, to už ty zkušenosti člověk má, on to tak prostě není. herec je taková kapitola sama o sobě, protože herectví musí vycházet z podstaty toho člověka a podle mě ten nejlepší herec je ten, který je nejpřirozenější, který vlastně vychází opravdu ze Sebe. Což vlastně v tom seriálu sedí, ale já zrovna třeba tady hrajou um, opravdu záporáka a ve velké většině těch situací, které, které hrajou, tak, tak se opravdu nestotožňuju. Hmm. Ano, hrajete v seriálu Zó, Kamila, hmm. a, a, přesně jak říkáte, zápornou postavu. Zvládnou diváci oddělit Jana Kopečného od Kamila, nebo už vám někdo někdy vynadal? Já jsem přesně ze začátku, když jsem tu roli přijmul a, a přišla ta nabídka, tak jsem si říkal, tyjo, to přesně očekávám, že někdo půjde a objede mi klíčem auto. Ale to se naštěstí nestalo, ale já jsem aspoň dělal to, že jsem z začátku všem vysvětloval, že to je scénář, že já takový opravdu jako nejsem, ale pak jsem na to rezignoval. A to ve chvíli, kdy jsem šel v jednom nakupním středisku, jsem byl u té kasy a ta paní jakhle pípala ty potraviny a kouká na mě tak jako divně, já si říkám, co jsem proved, jako jestli jsem někdy, nevím, něco, ne, fakt jsem na to nemohl přijít. No a když dopípala ten poslední a podávala mi ten účet, tak říká, prosím vás, buďte na tu viky hodný, na to se nedá koukat, to je opravdu strašný. A mě už nenapadlo nic jiného, než jí že to je scénář a podobně a obhajovat se, jak jsem řekl, já se vám omlouvám, Nezlobte se, já to zkusím zlepšit. <laughs> tak a tím odpovídáte na to, jestli to diváci dokázali oddělit. <laughs> Máte... Mám pocit, že ne. Máte <laughs> V herectví vyšší ambice? Mě to určitě baví. My máme s, s kolegou takový sen, my bychom chtěli udělat uh, film. Uh, my jsme už dokonce napsali scénář, nebo uh, to, to je možná troufalé, není to scénář, je to, uh, to taková synopse, vůbec to filmu jako takové. Už jsme oslovili pár lidí, s kterými bychom do toho rádi šli. A myslíme si, že, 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 to má sílu, ten příběh jako takový, tak to je takový náš možná herecký sen. Ale že bych, si, že bych se chtěl pasovat do, do pozice herce, to si myslím, že ani ne, ač teda se všem kolegům omlouvám, že jim fušu do mesla. A já se pokusím držet hlavně toho mikrofonu, ale, ale když nějaká nabídka přijde, rozhodně ji nebudu odmítat. Za malou chvíli budeme pokračovat. Hostem Českého rozhlasu je Jan Kopečný. Český rozhlas vysílá Alex a host a tím hostem je zpěvák Jan Kopečný. Pratějme krásný se... den. Ano. <laughs> S, S mý... novým posluchačům. <laughs> Pokud někdo nás teď začal poslouchat, tak ano. přejeme krásný den. K tomu herectví ještě dal vám hmm. někdo někdy najevo z herců, že nejste úplně ten herec, ten... Vystudovaný? Já vlastně si trofám říct, že nejsem ani vystudovaný zpěvák. Ač jsem teda asi od pěti let do nějakých dvaceti chodil do základní umělecké školy a v podstatě jsem tam chodil, mám pocit, víc než do té školy. <laughs> Protože fakt každý den jsem tam byl a každý den něco jiného. A mě to prostě bavilo, byla to taková jako náplň. Někdo hrál fotbal, někdo hrál hokej. Já jsem prostě se věnoval té muzice a to mě bavilo. A vlastně z toho čerpám dodnes. A Ač jsem udělal přijímačky na konzervatoř, tak jsem tam ve finále našel, protože si mě zavol ředitel a řekl, nechoď sem, to už není potřeba. A tím mi vlastně otevřel trošku obzor, tím nechci říct, že by mi ta školnice nepřinesla následně, tak jako jiným lidem, ale spíš si myslím, že udá nějaký mantinely a ty já vlastně neznal, a ani jsem neměl vlastně ten strach, když jsem přišel na ten konkurs, že bych jako něco třeba nemusel zvládnout, nebo že by mi něco nešlo. A spousta lidí, co už jsem měl právě ten pocit, který šli z té konzervatoře, tak už vlastně věděli, co se smí a nesmí a co je špatně a není. Ale tím mám pocit, že právě získali ty mantinady. Mm -hmm. Takže já jsem vlastně tohle opustil. Po gymnázium jsem šel studovat ekonomickou školu, kterou jsem teda nedokončil, což je takový můj černý puntík. Co vám na to řekli rodiče? <laughs> no, tak ještě jako rodiči, ty to vlastně vzali, protože mě podporovali vždycky v té hudbě, ale ale hlavně jako dědové babičky, tak ty, že bych měl mít to vzdělání, protože děda byl ekonomický inženýr, druhý děda, ten zase byl inženýr v rámci matematiky a fyziky. Takže prostě bylo to trošku krušný, ale časem jsem je přesvědčil o tom, že prostě to, co dělám, dělám na řekněme profesionální úrovni a snažím se to dělat maximálně a že je to třeba i možná nějaká jistota. Já se ještě vrátím k té své úplně první otázce. Hmm. Dal vám tedy někdo z hereckých kolegů na ano, dal, tím jsem chtěl vlastně říct ty jednu zásadní věc, že ono, ta kritika je naprosto běžná v divadle a je potřeba, je potřeba, aby vlastně ty zkušenější nám mladším dávali právě ty připomínky, což se děje běžně naprosto, že, že prostě někdo přijde a řekne, hele, tohle bych udělal jinak, nebo možná tohle udělí tak a tak. A já jsem se vždycky učil tím způsobem, že jsem okoukával od kolegů a když jsem prostě přišel do divadla, dostal jsem tu první příležitost, tenkrát to byl muzikál Hamlet, tak jsem vlastně koukal opravdu na ty matadory, jako byl Pepa Vojtek třeba a říkal jsem si jeho, tak on dělá tohle a tohle a, a, a takhle a okoukával jsem od, od nich prostě, jakým způsobem se chovat, jakým způsobem na tom jevišti se pohybovat a vlastně i jak ve finále skloubit tu roli plus toho diváka vtáhnout do toho děje. A to podle mě se nedá ani naučit. Vy to herectví zúžitkujete také při natáčení videoklipů ve mm -hmm. videoklipech. Já jsem se dívala na videoklip k písničce. To je vlastně poslední videoklip, ty a já. Teď před tím Vánočním je to, ano, jedna z těch posledních. Kde jste ho natáčeli? My jsme natáčeli. V Praze byla to stará sokolovna, dělocvičná. A tenhle ten cíl nebo tenhle výběr té lokace byl z jednoho prostého důvodu. My jsme prostě chtěli, aby to bylo retro. Chtěli jsme, aby to bylo něco jako šakalí léta a tím, že známe dobře Martina Dejdara, tak vlastně to byla taková inspirace kdy jsme si říkali, sakra, my bychom něco takového chtěli udělat a dlouho tady, nebo možná nikdy tady nikdo nic takového jako nedělal v rámci moderní hudby nebo pop music. A proto jsme natáčeli klip, který teda byl asi nejnáročnější z toho všeho, co jsme kdy točili. My jsme jenom v komparzu měli opravdu něco kolem 100 lidí. 100 našich kamarádů a kolegů, teda teď už můžu říct je, bývalých kamarádů, protože <laughs> to už s náma nikdo tak točit nepůjde, protože to opravdu bylo náročné. My jsme začali někdy kolem 7 ráno a končili jsme kolem třetí, čtvrté ráno. Takže to bylo, to bylo fakt bylo to masakr. Ale to říkám samozřejmě s nadsázkou. Přátelé jsme se všemi i nadále, protože my jsme si jim odměnili tím, že tam byl opravdu velký catering, takže si to všichni užívali. A ten klip, když jsme ho vypustili, tak jsme čekali na ty reakce, jak to jako dopadne. Hlavně jsme to posílali Martinovi Dejdarovi a ten říká, že, že měl radost, že se mohl vrátit vlastně snad po 30 letech jako baby. <laughs> – Takže, on, on takže to má, vlastně splnilo určitě. – Ten klip má skutečně grády, jak se říká. <laughs> tak si pojďme, klipsy uh, mohou posluchači pustit uh, na vašich stránkách. – Ano, určitě. – JanKopečný.cz, na, na určitě. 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 A my si jdeme teďka pustit tu skladbu, ty a já. – Tak jo. – Ty, já, já a ty, jsem chtěla říct, <laughs> že to pokračuje Jan Kopečný s kaplou Botox. Tak a teďka nevím, na no co jsem se chtěla zeptat. jak hmm, se mám. Máš se dobře. dobře. <laughs> jak se máte vy? <laughs> <laughs> Já se mám teď momentálně výborně. Já. To byl váš poslední videoklip. Jak vlastně tvoříte ty videoklipy? Vymýšlíte si to vyloženě vy sami, nebo máte někoho, kdo vám... My jsme v tom sobci a egoisti, takže ano, <laughs> my se do něčeho necháváme moc mluvit. A vlastně oba dva těžíme z toho, že, že oba dva jsme točili nějaký seriály, viděli jsme, jak to funguje ve velkých produkcích, i vlastně v, v tom divadle jako takovém, i to herectví. A i vlastně ta muzika. Oba dva jsme muzikanti s, s Petrem Ryšovým a, a máme v rámci té kreativní služky trošku naděleno. Takže my prostě máme jasnou představu. A vlastně to začne tím, že z, začne písnička, ta se nějak složí tohle a my už v podstatě nevíme ani druhou sloku, ale už si představujeme, jak bude vypadat klip. Takže, takže kolikrát se dokončí písnička a, a, a klip, klip už je dávno vymyšlený. Ale uh, ano, my, my jsme si sami režisérama a, a jediný, co neumíme, tak s kamerou, takže to necháváme vždycky na někom a potom střih samozřejmě taky. A to se věci. ne? Věc. <laughs> ne, to, to ne, to ne, to nechci ani. <laughs> Jak to bude s vámi, s Botoxem i s muzikály na ruby příští rok? Tak vy jste o muzikálech mluvil, mm -hmm. že vyrazí na Ano. Co Botox? Uh, botox bude na tom podobně, ovšem nebude to tour. My děláme tradiční velký koncert v Lucerna Music Baru, tam bude 3.5. Uh, takže na to se těšíme, vždycky to máme, takže tam bereme uh, hosty, uh, hosty uh, kamarády, byl tam Pepa Vojtek, Lucka Borjová, byl tam, uh, byl tam Sagvantofi, Eva Burešová, uh, takhle, teď bych zapomněl třeba na dalších 15, kteří už tam s náma byli, a proto je nebudu zmiňovat, ale naposled třeba jsme tam měli Jirinku hodalovou, která nám pokřtila naše nový CD. Uh, takže na to se těšíme. No a pak těšíme se v létě prostě na, zase na festivaly, tak doufám, že se s váma uvidíme. A stále budete... Kamilem vzor, tím záporákem. <laughs> Takhle tam můžu prozradit. Budete pozradit... chodit chodu radši. <laughs> tam můžu prozradit, že tam se opravdu nic nezmění. Myslím si, že Kamil furt bude Kamelem a furt to bude záporák a úplně nic pozitivního na něm nenajdete. Ale, ale ano, v seriálu Zoo mě budete moct pořád vidět. Hmm. Vy jste... Uh... Sám zmiňoval, že nemáte vlastně umělecké vzdělání. Hmm. Je někdo z vašich rodičů či příbuzenstva hercem, zpěvákem nebo vy jste takovým průkopníkem v rodině? <laughs> um, ač si troufám říct, že v, v rodině je spoustu lidí, kteří slyší hudbu, mají rádi hudbu, ať jsou to rodiče a podobně, tak vlastně jediným muzikantem uh, je můj bratr, mladší bratr a hlavně děda. Děda vlastně byl ten průkopník toho, kdy mě držel doma u toho stolu, abych cvičil a strávil se mnou ten čas. A samozřejmě tu, to muzikantský vzdělání mi vlastně předával. Tím nechci říct, co se člověk naučí někde ve škole, ale to, to, jak se muzikant má chovat a vlastně jak má tu hudbu cítit a vnímat, tak to mě vlastně naučil on. Hmm. Ale mladší bratr ten zapomíná ty texty. Že? Ten zapomíná texty a pro ně je to opravdu, pro ně je to jenom, řekněme, záleba, koníček, ale, ale nevěnuje se tomu nějak profesionálně. On je ten, který u nás teda dodrží to, že studuje, chce mít ty tituly, teď řeší nějaký doktorský, já nevím, co všechno, a že asi teda nakonec bude na té vysoké škole i na i učit, já nevím. Tak já mu držím strašně pěsti, aby mu to všechno dopadlo. A já budu teda ta černá ovce rodiny, která tohle si už jako nedotáhne. No. To byl Jan Kopečník, náš dnešní host. Děkuji vám za to, ať se vám daří. Já taky moc děkuji za pozvání a mějte se všichni hezky. Alex a host.